náboženství Ježíšovo. Tak to asi je trest mé filozofie náboženství. Rozumí se těch 24 paragrafečků, je jen stručným obsahem různých monografií o náboženství. Mnoho věřících neví, co je náboženství. Mnoho nevěřících nemá tušení, co vlastně popírají ale nejmíň a nejpovrchněji chápou náboženství lidé indiferentní, lhostejní. Přivést je k tomu, aby o náboženství aspoň mysleli, to by, pane, bylo veliké misionářství a potřebnější než jít kázat negrům. Ti věří po svém, ale věří. Dnes by bylo třeba misionářů pro inteligenci. Ovšem inteligentních a opravdu zbožných. Všiml jsem si jednoho. Kdykoliv naznačujete svou vlastní víru, citujete Krista a Apoštoly. Ano. Ježíš, neříkávám Kristus, je mě vzorem a učitelem zbožnosti. Učí, že Láska k lásky plnému Bohu, láska k bližnímu a dokonce k nepříteli, ta čistá, nejčistší lidskost, humanita, jsou podstatou náboženství. Zbožnost a mravnost jsou Ježíšovi hlavní prvky náboženství. Přimněte si, že v evangeliích ve srovnání se Starým zákonem nebo s řeckou teologií je málo teologie, málo kosmologie a eschatologie, skoro žádná historie. Nemáte tam podrobných předpisů kultických a rituálních, ani církevně organizačních. Ježíš podává téměř výlučně. Poučení mravní stále se obrací k praktickým otázkám, jak je vynucuje život kolem něho. Sám svou lásku k bližnímu projevuje účinnou pomocí v bídě duchovní i tělesné. Jen se znovu podívejte do evangelií, jak diskrétní jsou Ježíšovi předpisy teologické a jeho odkazy k transcendentnu. Bůh je mu Otcem, má k němu intimní osobní poměr, ale nemluví o tomto poměru mnoho, žije jej a nedává žádné soustavy teologie. Ježíš byl živým příkladem. Lásky nekázal jen slovy, ale stále ji vykonával, obcoval s chudými a uníženými, vyhledával hříšníky a mravně vytříděné, léčil choré, sitil hladové, varoval bohaté. Takové živé náboženství se šíří víc příkladem než slovy jako oheň, jako nákaza. Ježíš svého učení nedokazoval. Mluvil vždycky jako moc maje. Nepolemizoval teologicky, ale potíral farizeje a zákonníky tím, že ukazoval na jejich nepravou zbožnost a morálku. Ukázal, že náboženství pravé, pravá zbožnost – Proniká celým životem, i tím denním, všedním, a proniká jim stále v každém okamžiku. Většina lidí se spokojuje s náboženstvím svátečním, okázalým a málo upřímným, jen o výjimečných příležitostech, zvláště když je zle, vzpomínají si na Pána Boha a křičí pak o pomoc. A čekají znamení a zázraky. Ale život věčný nebude až po smrti a na onom světě. Žijeme ve věčnosti už teď a vždycky. To se rozumí, lidé si to neradi uvědomují. Odkládají věčnost na dlouhé lokte. Nechávají si ji v rezervě na dobu po smrti. Náboženství se může prožívat nejen v kostele, ale i ve fabrice a na poli, v kravíně i v salóně, v smutku i v radosti. To je příklad Ježíšův. A přijímáte historickou osobu Ježíšovu? V evangeliích, v starokřesťanské literatuře, vůbec i v tradici se je bohatá a jednotná osobnost Ježíšova. To se pane dá těžko vymýšlet a skládat pouze z řady legend. Mně stačí evangelia a stará literatura křesťanská vůbec. Její obsah dává plasticky živý a pěkný obraz počátků a vývoje křesťanství, jeho učení, osob i církve a to, zdá se mi, je věcí hlavní. Jde především o hodnotu toho učení a charakter té osobnosti, již se to učení přičítá. A to učení a ta osobnost jsou jedinečné, ohromné. Ta osobnost je tak životná, že to člověka svádí, aby se jí domýšlel dál. Četl jsem hlavně ty takzvané životopisy Ježíšovi. V žádném z nich nenacházím tolik náboženského života, jako v evangeliích. Evangelia přímo voní realitou. Skutečný životopis Ježíšův se nedá napsat. Je příliš málo zpráv od Ježíše samotného. Nemáme ani jednoho slova skutečně autentického. Sám nic nenapsal a nezanechal. Prvé zprávy jsou od Pavla, který zemřel tuším kolem roku 64. A Evangelia byla psána počínajíc asi od roku 70. I dochovaný text celého nového zákona je v mnohých a důležitých partiích sporný. Jsou interpolace, jsou opisové chyby, chyby v překladu a kde co. Ale hlavní učení a náboženský charakter Ježíšův, se písmem postihuje dostatečně dobře a názorně. A co jiní náboženští geniové? Řekněme, Buddha, Lauce. Neosobuju si o nich úsudku. Zabýval jsem se jimi málo, ale tolik si troufám povědět. Ježíše nezastíňují. Hledají-li v nich někteří moderní evropané náboženství vyšší než Ježíšovo, je to, myslím, z kulturní únavy. Potřebují něco exotického, co by podráždilo umdlenou náboženskou fantazii. I v tom vidět moderní náboženskou krizi mám speciálně pochopení pro orientální moudrost rezignace – ale moudrost lásky účinné je mnohem vyšší. Náboženství lásky Zdá se, že vaše náboženství spočívá víc na lásce k bližnímu než na hypotéze Boha. To ne. Láska k bližnímu mravní zákon lásky je mě jen přední a praktický projev náboženství. Náboženství, zbožnost je, jak jsem řekl, stanovisko, atitúda, nemám našeho slova proto, vůči všemstvu, vůči všemu, co je nám dáno, tedy vůči Bohu, světu, lidem i sobě samému. Prakticky je v životě poměr člověka k člověku nejdůležitější. Člověk má k člověku vrozenou lásku, sympatii, cit družnosti a lidskosti. Ten cit je ospravedlněný sám v sobě. Nemůže a nemusí být dokazován, nemusí být vysvětlován, prostě je. Ale může být zesilován, prohlubován. Šlechtěn. Náboženství, hlavně náboženství Ježíšovo, je kultura lásky. Náboženství spojuje člověka s člověkem nejen přirozenou sympatií, nýbrž tou společnou atitudou k Bohu, k životu, k světu, nebo jak se říká, k osudu. Řekl bych, že ta vrozená a samozřejmá láska k bližnímu by obstála i bez náboženství, bez víry. Pravda, ale ne v té plnosti. Zbožnost korunuje a posvěcuje lásku. Náboženství bez lidskosti nemůže být správné. Lidskost bez zbožnosti nemůže být úplná. Jan praví, řekl by kdo milují Boha a bratra svého nenáviděl by, lhář jest. Nebo kdož nemiluje bratra svého, kteréhož viděl, Boha, kteréhož neviděl, kterak může milovat ti. Ježíšovo přikázání lásky k blížnímu stačí pro všecko jednání člověka vůči člověku. Už Pavel správně vyvozoval všechny zápovědi desatera z přikázání humanitního. Přikázání Ježíšovo zahrnuje a předpisuje také lásku k sobě ne egoism, ale uvědomělou starost o sebe, o spásu své duše. Se sebou jsme stále, na sebe můžeme stále působit, třeba že je to často těžší, než působit na jiné. Proto se máme o sobě starat, aby se o nás nemuseli starat druzí. Ježíš to řekl pěkně a prakticky miluj bližního svého jako sebe samého, tedy starej se o sebe, poznávaj sebe, baš si sebe, buď k sobě upřímný a opravdový a neobtěžuj druhé. Buď stále na stráži, dávej pozor, buď činný, odhodlaný, měj kuráž, a neutíkej před odpovědností. Láska, pravá láska, je činností, prací, spoluprací, tvořením pro jiné a pro sebe. Není sentimentální. Sentimentalita je milská a kochá se ve svých citech. Láska k bližnímu není jen. Soucitem bezlém není jen soustrastí, je i souradostí. Láska k blížnímu je v plánu světa. Lidská společnost stojí na lásce, ale nestačí mít k spolučlevěku jen takzvaný milý cit. Láska, humanita, se musí stělesnit v práci, v součinnosti, v tvoření a tím i v zdokonalování světa nám daného. Jsme dělníci na vinici boží. Láska účinná předpokládá poznání bližních a sebe samého, aby člověk postřehl, co komu chybí. Poznat sebe být přísný, na sebe být skromný, proto se mluví o křesťanské pokoře. Láska nás činí praktickými, zbožnost si nežádá nešiků. Již v Evangeliu se vyslovuje lítost nad tím, že synové světla často nestačí na syny světa. Ježíš praví: Buďte jako holubice a jako had. Je třeba moudré mírnosti, ale také důmyslu, praktickosti a dovednosti. Tato láska byla ovšem i před Ježíšem. Byla, ale Ježíš ji dovršil, přišel naplnit zákon i ten všelidský a odvěký zákon lásky. Historický čin Ježíšův je, že první jasně a příkladně vymezil zbožnost nejen jako poměr k Bohu, nýbrž i k bližnímu. Před Ježíšem náboženství bývalo a bývá i po něm dost často nelaskavé, tvrdé, nelidské, Vemte si, jakých ukrutností se dopouštěli starozákonní židé ve jménu pravého prýboha, stejně Mohamedáni, ale i křesťané třeba měli evangelium lásky, šířili svou víru ohněm a mečem, vymyslili si inkvizici a učili nenávidět ty, kdo věřili jinak. Nelidskost, ukrutnost je plodem otrockého ducha, otroků a otrokářů zároveň. Otroctví a otrokáři se podmiňují vzájemně. Nemůže být humanity bez vzájemné důvěry. Člověk zbožný se člověka nebojí. Týš Jan už věděl, Bázně není v lásce, ale láska dokonalá ven vyhání bázeň, neboť bázeň trápení má, kdož pak se bojí, není dokonalý v lásce. Zbožný je silný. Xenofobie, neznášenlivost, fanatizm, nejsou slučitelné s pravou zbožností. Není jen šovinism nacionální a politický, ale také náboženský, sociální a vzdělanecký. Ve všech oblastech činnosti nesnášenlivost a vypínavost znemožňuje lidem mírné spolužití a součinnost. Člověk opravdu zbožný je tolerantní, neboť miluje. Ježíš obcoval s publikány i spohany pohany a jeho učedníci mluvili jazyky a šli do celého světa. Moje víra ježíšství, láska k bližnímu, láska účinná, reverence před Bohem. Náboženství je nadějností, překonává strach, zejména také strach ze smrti. Pudí ustavičně do výše, výš a výš, živí touhu po poznání a moudrosti. Je nebojácné.